Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa, vítám vás na našem kanále. Moje jméno je Lukáš a dneska se společně podíváme na výběr větrovek, který jsme pro vás zvolili pro tohle nadcházející období. Jdeme na to. Ačkoliv teda větrovky uvádíme takhle v létě, tak pochopitelně nemusíte je používat jenom v létě, ale můžete je mít klidně na podzim, na jaře, v zimě, zkrátka, kdy budete chtít. Nicméně ta konkrétní nabídka, ten konkrétní výběr se týká právě léta, který teďka probíhá. Takže co je vlastně důležitého na větrovce, co je taková větrovka? My jsme se tady ještě neříkali teda, jakým způsobem vybrat větrovku, k tomu se určitě dostaneme. Nicméně máme tady takový téma, kdy si představíme 4 větrovky, které jsme pro vás vybrali. Větrovka je vlastně bunda, která už podle toho názvu zabraňuje průchodu větru k tělu. Proč je to důležitý? Je to důležitý kvůli tomu, že to tělo si vyrábí vlastně nějakou takovou slabou vrstvu teplého vzduchu okolo sebe a v okamžiku, kdy bude foukat vítr a tu vrstvu, to klima, ten komfort nám bude odfoukávat, tak potom nám samozřejmě bude zima, můžeme prochladnout a můžeme se dostat do velice nepříjemných situací. Je super, když je samozřejmě větrovka i částečně odolná vůči vodě, vůči dešti. Samozřejmě to by mělo být za mě vždycky, nikdy nemůžeme mít 100% jenom opravdu něco, co funguje vůči větru a nebude fungovat vůbec vůči vodě. Nikdy z toho samozřejmě nebude žádná goráčovka, která by měla 20-30 tisíc vodní sloupec, ale je dobrý, když je tam aspoň nějaký DVR-kový zátěr, který dokáže jemnému dešti, mrholení nebo nějaký lokální přeháňce odolat. No a jaký jsme si tady pro vás vybrali větrovky? Já začnu hnedka tohle s tou, protože za mě je to naprosto parádně udělaná a zvolená větrovka. Zároveň ji máme takhle pěkně v multikemu, ale pochopitelně se dá koupit i v civilních barvách, jako je černá, anebo Sea Turtle, což je opravdu moc pěkná barva. Určitě nahoře v fíčku budete mít odkaz na představení videa, kde vlastně tu barvu na sobě mám. Pořizovací hodnota větrovky je 3990 korun, máme ji od S po 2XL a jak jsem říkal, je to vlastně v multikemu. I proto je ta hodnota tady trošku vyhnaná vejš, protože multikem jako materiál se musí dokupovat z licencí, takže je to samozřejmě trošičku náročnější na sehnání, na zpracování a tak dále, ale to už samozřejmě asi víme, protože to není první věc z multikemu, kterou se tady budeme představovat. Hlavní materiál je 100% polyamid s DVR úpravou. To DVR je opravdu to, co tam potřebujeme, je to takový ten zátěr, který je udělaný tak, aby odolal vůči tomu nějakému jemnému dešti. Ta bunda se dá použít ať už do obyčejného terénu, můžete si ji vzít sebou někam na hory, nebo ji samozřejmě můžete mít i někam do akce, jelikož se jedná o military gear, takže je to samozřejmě udělaný pro tu armádu. I proto tady máme vlastně použitý ten multicam a máme to v ripstopu, takže je to udělaný i vůči tomu, aby se to neprotrhlo. Bunda má velice nízkou hmotnost, což je její velká výhoda a dá se zbalit do opravdu malého balení, který si tady ukážeme. Je to za mě úplně super, jelikož vy potřebujete, aby takováhle bunda, která vlastně není nijak izolovaná, která není nijak extrémně odolná vůči dešti, tak aby byla co nejmenší. Abych si ji úplně přehnaně mohl vrazit do kapsy, zapomenout na ní a někam si jít po svým. Protože když bude hodně velká, tak k tomu budete mít mikinu a nějaký jídlo, pití a najednou potřebujete 30-litrový batoh místo nějaký 18 a má to všechno 10 kg, místo toho, aby to mělo 6 a je to už relativně nepříjemný. Takže na to je tady vždycky potřeba myslet. Nicméně, jak jsem říkal, použití tohle z toho Tindu od společnosti Tilak je velice široký. Můžeme ho mít na sport, můžeme ho mít do akce, můžeme ho mít opravdu kamkoliv. A mimochodem ten multicam tomu opravdu sluší. Další bunda, na kterou se podíváme, bude maličko jiná, ale pojďme se ještě předtím podívat, co tady vlastně u téhle větrovky najdeme. Samozřejmě parádní YK kázy, máme tady elastický konce rukávu, máme tady kapsy, které jsou vlastně umístěný vejš, kvůli tomu, když budete mít nějaký úvazek nebo něco podobného, což je za mě super. A máme tady pochopitelně kapucu. A kapuce je vždycky u větrovky důležitá, protože hlavou nám odchází většinou nejvíc tepla, takže je potřeba si tu hlavu zaizolovat, ochránit ji i vůči tomu jemnému dešti a i vůči tomu větru. Samozřejmě, když to pak udělaný tak, jako to je tady, že to můžu stáhnout a je to spíš jakoby takovýhle návlek na hlavu, tak je to super v tom, že na to klidně můžu dát helmu. A pochopitelně vysoký límec s čimgardem, to už je zkrátka standard, od kterého by se nemělo upouštět. Stejně tak jako stahování tady v bocích. No a jdeme se podívat už na toho Windrunnera.
Bunda Winner od společnosti Helicontex je něco maličko jiného, než byl ten tint. Za prvý, to není bunda, která by se dala rozepínat po celé délce, je to takovýhle pěkný anorak. A za druhý, není už úplně tak vhodná pro to vojenské nasazení. Samozřejmě máme tady takovouhle pěknou zelenou, mimochodem pořizovací hodnota 1590 korun, S až 2XL a 5 barev od zelený přes černou až třeba pro penkot. Takže je tam samozřejmě možnost nějakého nákupu maskovacího vzoru, ale bohužel pro nás žádného, který by naše armáda úplně povolovala. Jinak rozměry jsou při složení zase velice malý. To je u těch větrovek velice důležitý, jak už jsem zmiňoval na začátku, aby ty rozměry byly opravdu malinký. Mimochodem, co jsem tady neřekl, tak mám na sobě vždycky L-ko. Mám nějakých 185 cm, asi 95 kg teďka konkrétně a budu tady mít na sobě L-ka, takže podle toho to můžete i poměřovat, jak je to vlastně velký. Co bychom si mohli říct dál o téhle bundě? Je vyrobená z mikronylonu a zase má DVR-kovou úpravu, takže je tady k tomu ještě i teflon, který nám zase trošku zvyšuje odolnost toho materiálu vůči ušpinění a vůči protečení, ale tady to DVR, což je vlastně ten Direct Water Repellent, takže to odpuzuje vodu. Není to nepromokavý, čistě není to goráč, ale je to vodě odpudivý, což je super. Je to samozřejmě i velmi lehká a velmi jednoduchá bunda. Pojďme se zase podívat na nějaké prvky, elastický konce rukávu. Jak je vidět tady bez problému, napnu ruce před sebe, nijak se mi nestahujou, což je důležitý. Když pak půjdu nahoru, mám tady zase tu kapucu, o který jsem se zmiňoval, že tady vždycky musí být. Mám tady hezký vysoký límec, který mi krásně zaizoluje ten krk, což je zase důležitý. Mimochodem je tam i taková kapsa, takže se tam takhle můžu schovat do toho, což je za mě vždycky super. Když pak půjdeme dolů, zjistíme, že tady máme opět takhle vysoko kapsy, zase kvůli nějakému úvazku nebo něčemu takovému, a v tomhle případě, jakož to je anorak, tak jsou průchozí, takže já si tam můžu klidně mnout ruce o sebe a trošku si je zahřát, což je za mě důležitý. Dole zase stahování toho obvodu, který tady vždycky musí být, a mimochodem ta konstrukce je velice příjemná, velice lehká. A musím říct, že na to, že je to vlastně větrovka, tak se mi zdá, že to i relativně dost dejchá, což je zase úplně super. Následující bunda je bunda Grafton Light Anorak od společnosti Vintage Industries. A zase, jak je vidět, tak mám na sobě L-ko, aby nám tady všechno sedělo dohromady. Líbí se mi, že k téhle bundě dostaneme vlastně i takovouhle, zkrátka takovýhle pouzdro, takovýhle futrál, abychom se do ní mohli schovat. A to je zase to, co říkám, že ty bundy musí být opravdu malý. Větrovky musí být opravdu malý, ať se vám všude vejdou a můžete je mít vždycky při sobě, protože to je opravdu velice důležitý. Ta bunda je vlastně takovej, dejme tomu, něco mezi standardní větrovkou, ale pochopitelně má něco navíc, a to je minimální zateplení. V tomto případě to nevidím jako problém, ale pojďme si říct zase nějaký základní údaje. Pořizovací hodnota nějakých 1400 korun, máme to zase od SK po 2XL, 4 barvy, černá, červená, zelená. Máme tady vlastně i Woodland, což je za mě super, jelikož ne vždycky se dá všechno pořídit v nějakým maskovacím vzoru, a kdo to má rád, tak zrovna za mě ten Woodland je takovej správně vděčný, pokud to tak můžu říct. Z čeho se tahle ultralehká, když to tak řeknu, větrovka vlastně vyrábí. Máme tady ripstopovou úpravu, což je úplně super. Máme tady 100% polyester a zase, jak jsem říkal, ten ripstop kvůli tomu, aby se nám to neroztrhlo. A máme tady počívku taky z polyesteru. Takže když vlastně vy si už vezmete tu bundu do ruky, tak zjistíte, že ona má zkrátka víc vrstev, díky tomu je i trošičku těžší, ale zase dokáže líp zaizolovat. Takže ona kromě toho, že brání vstupu toho vzduchu, toho větru, odvodu vlastně toho teplotního klimatu, tak samozřejmě i dokáže zaizolovat to správný klima a udržet ho tam. Takže neřekl bych, že to je úplně větrovka například na 30 stupňový vedra, protože vám v ní může být trošku vedro, ale určitě to vhodná větrovka do takového počasí, jako je dneska. Dneska je léto, ale máme tady nějakých 15-16 stupňů, fouká vítr, takže tady je za mě naprosto parádní. Nějaký prvky, zase elastický konce rukávů. U těch větrovek většinou neuvidíte žádný suchý zipy nebo něco takového, protože to zvyšuje hmotnost a objem, takže vždycky takovýhle jednoduchý. Pak půjdu nahoru, pěkná konstrukce. Mám tady jednu takovouhle klokanku, kam si můžu něco dát. A mám tady ještě i standardní ty kapsy, takhle boční. Ty nejsou teda průchozí, ale můžu si tam klidně umístit nějaký další věci. A jako vždycky, jak jsem říkal, velice důležitá kapuca a velice důležitý vysoký límec. Takže zase všechno to, co nám to splňuje. Pojďme ustoupit od téhle bundy a podíváme se na tu poslední, která už je spíš taková hybridní, něco mezi softshellkou a větrovkou. Jdeme na to.
Bundu Urban Hybrid Softshell od společnosti Helicontech jsem vybral z jednoho prostého důvodu, jelikož je to sice softshellka, sice je trošku zateplená, ale mně se osobně líbila i pro to použití takhle, jako je to počasí dneska, protože dokáže zaizolovat, ale samozřejmě dokáže i ochránit hodně proti tomu větru a je kompletně celá elastická. Pořizovací cena je 2640 korun, máme to S až 3XL, máme tady Adaptive Green, černou anebo Taiga Green, takže sice jenom 3 barvy, nicméně za mě moc povedená bunda. Možná někdo bude teď namítat, že se mu to nehodí do těch větrovek, protože to třeba úplně nesplňuje tak ty parametry, které jsme si tady řekli na začátku, ale za mě je potřeba si tady dát i něco trošičku, co se nám bude přelejvat už do té větší odolnosti vůči té vodě, ale zároveň samozřejmě vůči tomu větru. Takže to tady vlastně dneska máme. 96% nylon, 4% elastan, počívka je potom 96% polyester a 6% elastan. Takže jak je vidět, máme tady opravdu splněný všechno pro to, aby tato bunda byla co nejvíc odolná vůči nějakému zamezování pohybu, aby ta svoboda pohybu tady byla opravdu na vysoké úrovni, ale samozřejmě, aby se nám v ní stále dobře fungovalo a byla stále příjemná, což si myslím, že je super. A zase je tady DVR, povrchová úprava, zátěr, který je tady hodně potřeba. Uvnitř navíc potom máme takový mřížkovaný mikroflíz, který dokáže krásně odvádět to teplo, který by třeba bylo zbytečně už moc vevnitř, a zároveň je lehčí. Takže zase ta lehkost té bundy je relativně dobrá a při složení je opravdu stále malá. Takže za mě to není úplně 100% softshellka, jako je třeba Gunfighter, což je velká humpolácká bunda. Je lehčí, je prodyšná, je pohodlnější a zároveň se nám už dostává do té sféry spíš jakoby těch techničtějších bund, těch větrovek za stále dobrou cenu, což si myslím, že je opravdu super. Pojďme se tedy ještě podívat na nějaké věci, jak jsem říkal, elastický zase konce rukávů, nikde nenajdeme, to zase potvrzuje tu moji tezi, že to je spíš jakoby taková větrovka lomeno softshellka. Takže tady máme krásnou čistou konstrukci, máme tady pěkný YK zip, máme tady více kapes, takže tady máme vlastně tyhle křížové kapsy, jednu, druhou, uvnitř potom už žádnou kapsu nenajdeme, ale máme tady krásně vidět ten mikroflíz, který jsem vám tady zmiňoval. No a pochopitelně zase tady musí být kapuca a zase tady musí být vysoký límec. Takže za mě zase to splňuje to, co jsem říkal. Přátelé, jaký bundy my jsme se tady vlastně dneska prošli, co jsme se tady vlastně o nich dneska řekli. Měli jsme tady na začátku ten tint. Ten tint je za mě ten strop, co jsme se tady mohli ukázat, protože je ze všech nejmenší, je nejlehčí, nejodolnější, samozřejmě taky nejdražší, ale je udělána přesně pro ten účel, jaký má větrovka splňovat. A jedno, jestli si koupíte tu vojenskou verzi, anebo tu civilní, to už je na vás. Pak jsme tady měli vlastně ten Windrunner, což je anorak, ale stále velice dobrý. Ten bych spíš přirovnal k takový bundě pro lidi, kteří to nechtějí úplně do toho moc investovat, ale tu větrovku by rádi, tak to je něco podobného. Podobně je to i u toho vlastně Graftonu, u toho od Vintage Industries, který je zase lehkej, je zaizolovaný, což je super, a zároveň je za dobrou cenu, což samozřejmě nám tady potvrzuje zase to pravidlo, že nemůžeme ukazovat všechno drahý, musíme tady mít takovýto rozložení do všech sfér. Takže ten Grafton zase super, můžu ji používat v pohodě do města, můžu ji nosit někam ven, je to na mě. Poslední bundu jsme tady měli ten Hybrid Softshell, který je za mě něco mezi, to už je spíš taková bunda, kterou si vezmete, když čekáte trošku chladnější počasí, kdy opravdu nebude 25 foukat vítr, ale bude to trošku míň, ale i tak se mi hodí do toho stylu a do toho mechanismu těch voděodolných softshellek nebo voděodolných větrovek, který jsme si tady vlastně dneska komplexně představovali. Takže přátelé, co na to říkáte, jakou byste si vybrali? Chyběly vám tady nějaké informace nebo byste chtěli něco vidět? Určitě mi to napište dolů do komentářů a já se s váma pro dnešek už budu loučit. Děkuji moc za vaši pozornost, bylo to tady super, mějte se krásně a někdy příště u dalšího videa. Ahoj.